Moje jméno je Nejva, pokud rádi hrajete a sledujete počítačové hry, tak dole pod videem dejte odběr a klikněte na zvoneček, protože přesně o tom tenhle ten YouTube kanál je. A jak jsem slíbil, tak my se dneska budeme šťourat v hlavě ve vzpomínkách tady ton z toho nešťastného tvora, který je něco jako napůl mechanický vlkodlak. Nejspíš to byl člověk, který se jmenoval... C... Ne, to je Citizen Class, aha. Deceased, je mrtvý, před 17 minutami zemřel. Viktor Madersky se jmenuje, tamhle dole to vidím. No a použijeme middle mouse button. God knows why you fucking kill people. A jdeme na to. But I want my fucking son. Chceme syna zpátky, takže pojďme zjistit, co se stalo s naším synem. A flak to tam. Doufám, že tohle není ta část té reality pokřivený, kde můžeme zemřít. To nám dává docela dobrou čučku, jako. Už se to vylepšuje. OK. Wow, náš stín, vidíme svůj stín, super. Dobře, takže teďka budeme muset nejspíš přijít na to, kdo jsme byli, nebo respektive kdo byl tady ten vlkodlak a musíme odhalit, co se stalo s naším synem, protože někde v jeho hlavě bude nejspíš ukrytá vzpomínka. Jsou úplně jako starý český popelnice tohle, to akorát ty měli takový trošku jiný uši. Jak to vypadá tady? Já trošku si popadu. Fuck! Tak nic nedělám. Nech je na pokoji ty a nic se ti nestane. Co to je? Co to je? Tady nemáme žádný, to je jako nějaký velký hasičák, nebo možná nějaká bomba plynová. My tady nemáme žádný elektrovize a biovize a co to sakra je? Once upon a time, there lived in a certain village a little country girl, the prettiest creature who was ever seen. To je sakra creepy tohleto. Malinký televizky. Já se na vás nechci ani koukat. Tady jsou dveře. Tam nás nikdo ani nic nepustí. Fak, nechci vás vidět, běžte pryč, já tady nejsem. Jste strašně odporný creepy. Kdo tady paní, tyjo, ty paní z televize. A už jsou pryč, dobře, takže malé děti z televizkama místo hlav jsou pryč. Fak, to bylo odporný. To bylo hnusný. A tady jsou dveře, které nás vedou dál. Tamhle je opět nějaký koloušek. Bambi, stůj, kde máš maminku? OK, dobře, takže tady v tom domě se potuluje nějaký svítící kolouch, to je zajímavý. Zajímalo mě, jestli nám to něco přinese. Spousta kabelů a svítící koloušek tamhle za rohem. Dveře, které si nedají otevřít překvapivě. A dveře, které si nedají zavřít překvapivě. A koloušek. Viděli jste, jak jsme se zmenšili? Jsme se změnili v... jsme se změnili v to dítě. Už jsme ten vlkodlak teďka. Nejsme ta nejrostomilejší věc. Tyjo, to je pak malý Yeti tohle. Nejrostomilejší věc. OK, dobře. V tom dějiném kontextu to asi bude něco trošku úplně jiného, ale... OK, paráme. Záchod za rozbitou zdí. Něco není v pořádku, jen se na ně podívejte. OK, takže vypadá to, že jsme nebyli úplně normální chlapeček. Maminka potřebuje odpočívat. Co to je? Mamičina skříň. Tam to všechno začalo. Tatínek na nás nemá čas. A tam to všechno začalo, tam nás to poškodilo. Kdyby se s námi tatínek hrál, třeba Chobrdo, nebo Scrabble, nebo nic takového. Wow, jako solidní sbírka kožených oblečení. Další creepy věc. Tak, cesta do sklepa, co nás čeká ve sklepě? Ty, doufám, že ne tatínek. To by jako nebylo úplně veselý. Když to tady v tenhle hře je veselý. Tady jsou nějaký dveře, které jsou zavřený, i když to vypadá spíš jako nějaký kotel nebo nějaký měřák. Možná nějaký vypínač nebo něco na ten způsob. Koukneme se tady. OK, tady to je otevřený. Sklep, paráda. Tady budeme bývat, tady si budeme hrát ve sklepě.
Co? To je nějaká hračka pěkná. Tady to je jako obal na vajíčka, nebo jsem ten způsob, to je nějaký klíč. Kanistr. Wow, tady bude zábava, si myslím. Dobře. Tady nějaká... Co to je? Tak ucho, oko. Vezmem a... Jo, takhle, my si nehráme přímo jako úplně ve sklepě, my si hrajeme tady takhle. Za sklepem. OK, co ty seš zač? Velkodlačí maska. Victoré. He had cut only a few strokes when he saw the red cap shining through. He cut a little more and the girl jumped out and cried. Oh, I was so frightened. It was so dark inside. Mommy, why did the wolf have to die? Proč vlk musel zemřít? Protože žral karkulku, ty jeli to. Koloušek běžel tam tím směrem a šipka kuzej tady tudy. Koukejte, tady jsou nějaký poškrábaný dveře. Tam asi jako chceme tam jít. To je skoro jak ten náš sklep, hele, další Harley, to on co to. Harley nás nezajímá. Koloušek běžel tudy, ale tady asi jako... Přeci jenom tady něco je. A koloušek tady. Co je špatně s jeho nohama? Nevím. Nechce chodit, ty línej. Oh, crap. A tady se nám se rozbíjí dům. Pod nohama, ty. To je zvláštní, jak jsem takhle malincí. Všechny zamčený, nikam se nedostaneme. Nikdo s námi nechce mluvit, ty, tady nějaká toxická maska. Nanofágové jsou uvnitř. A tady máme colet stáble. Stejně mě zajímalo, co to je za lidi na těch fotkách. Se vstaně, to jsou vývojáři té hry. Tak, what a little freak. Já nejsem žádný freak, tyjo. Já jsem malý vlkodlak. Viktore. Maminka nás volá, jdeme s maminkou. Balon. S trochu štěstí maminku nesežereme. Taková inspirace ve vlkovi. Já jsem tady, pusťte mě za maminkou. Dobře, ještě víc musíme. Naše kripl nožičky. Tak kdyby se nám smáli. Mlíko. To je kdyby... Jasně, rozlí jsme mlíko, ty jsou nás všichni naštvaní, takže musíme jít dál. Co tady? Dobře, tady jsou otevřené dveře, tak půjdeme do otevřených dveří. Oběd je hotový. Červený dveře, ty jo. Máme jít do červených dveří, nebo tam, kde je kolouše. V červených dveřích určitě umřeme. My nemáme noční vidění. OK, tak tady to vede ven, do nějakého lesa. Tam je kolouch. Ej, ty jo, jelen. To je ten tatér. Jsi téměř tam. To bylo jako flashback na to, jak jsme zabídili našeho tatéra. Tady zase jsou nějaký poškrábaný dveře. Byli jsme tady? Nebyli jsme tady? Asi ne, tady se všechno jako prolíná takovým způsobem. Tady jsou další červené dveře. To je ta jídelna. Viktore. Nechutná nám jídlo. Papej. Come on, eat. Žr, ty aristokratický vepří. Pak, mami. Pak babička, ty. Wow, co to je? To má nějaký divný flashback, ty. Máme červený talíře. Nejspíš jsme měli nějaký problém s jídlem, jakože jsme nechtěli jíst, tam je takový nechutenství, jako Švankmajer. Tohle to je fakt ta jídelna, kde jsme, v tom domě, kde jsme byli předtím. Se jako docela dobře prolíná všechno. A on asi bydl v tom domě. Je to možný, že bydl v tom domě. Co ty tady? Co to je? Taká haluškárna zase. Tak, kolouch jde tady tudy. Následuj bílého koloucha. Bílý králík už jako nefrčí. Musí to být dokonáno. Tady nám jako zarostla cesta. Jak se za kolouškem? Ne, musím do červených dveří. OK. Pozor, to je tetovací salon. Co nás čeká v tetovacím salonu?
Zabiju tě! Zabil jsem jí. Všichni víte, jak to bylo, všichni jste viděli díl 5. Wow. Tetovací pistola tady takhle. A dotetovala. A pokud já si dobře vzpomínám. Fakt. Zabiju. Nechci tě, nechci tě, nechci vás, pojďte pryč. Vypadá jako Helena, tohle z toto. Jo, to je ono. Fakt to bylo creepy tohle co to. A koukejte, jsme na druhé straně, tady byl ten koloušek, takže zkusíme následovat kolouška, koloušek běží tady tudy. Někde tady v té úrovni si myslím, že je ta věc, která nás může zabít. Jesus, it's hopeless. Skoro jako by nás, na tohle z toho určitě běžíme po stopách nás jako toho policajta. Zabijeme. Respektive někdo tam uvidíme. Utíkej, Foreste, utíkej, snaž se. Koloušek je rychlejší než my, proč pak? Protože má 4 nožičky. Wow, svítící kabely, to je paráda. To je to, co nám přesně chybělo. Šumící televize. Vysílání pro slepice. Harry, říkal Harry. Tak já jako Harry. Dveře? Zavřený? Tady není kam, Harry. Tady je díra, tady jsou dveře otevřený. A jsme zase opět v lese. Krvavý měsíc. Wow. OK. Jsme asi jako extra psychopatka. Wow, tady je další. Fakt, kdo to byl? To byl Amir? Nebo kdo to byl? Excellent. No, nějaký smotek, ty. Ten napůl organický, napůl mechanický, pověšený na kabelech. Něco? Nechtíte po mně vědět, co to je? Tady jsou dveře. Tady jsou zavřený. Dobře, zavřený dveře nám moc nepomůžou. Leda, že by se otevřely, ale nevypadá to, že by se otevřely. Tady je chodba. Aha. Napůl mechanický, napůl organický smotek nám ukazoval pořádkem sem, takže je tady byl otevřený. Parádní váleček, ty. Z roku 1644, nebo něco na ten způsob. Skříň? Plná nacistických kabátů. Děkuji, nechci. Chceme jít tady tudy dál. Wow, tati, jsi to ty? Není tatínek. Better off there than I am here. Stop yelling. You're only okay, making it okay. Worse. I'm making it worse. Look at him. Tady to bylo nejspíš nějaká obsese, co se týká vlkodlaku, no myslím, ten způsob. Wow. Já se nemůžu hýbat, já se chci hýbat, mě to nejde. Maminka nás kouká, tyjo, vlkodlak nás kouká. Já to nebyla maminka. To byl určitě vlkodlak, myslím si, že to maminka. Už se můžu hýbat, dobře? Wow, vlkodlak, tyjo. To je nějaký klasický film, klasický horor, ne? Nevím, co na ten způsob. Vypadá to jako náš pokoj, takže se koukneme, co máme tady v pokoji. Ty vádo, to je neuvěřitelně creepy tohle, to jako na tom se někdo vyřádil na té hře. Tady máme další skřínku. Taky kolektábl, nevím, co takovýho, nebo nějakou vlčí masku. Bych čekal aspoň. Ne. Wow, ano, to je školní představení, kde jsme hráli vlka se vsadím. Tam to všechno začalo. Once upon a time, there lived in a certain forest a brave little wolf, the fiercest creature who was ever seen. To je skoro smutný, tyjo, se nám smějou. Zabijem. Všechny vás zabiju. Až v rostu bude z něj masový vrah, uvidíte. Wow. Už je taková sranda, co? Když je vlk před vámi. Když spadla klec. Já jsem nějaký velký, ty vlastně nějak vyrostl. Wow.
všechny tady jako rozsekáme, šnaucujeme. It's okay, Victor. Please, calm down. Ani to nepřijde jako OK, tyjo. Všichni tady pobíhají kolem, za to mě křičí, tyjo. Já si chci jenom hrát. Mami? Mami? Zoom. Koloušek. Jdu po tobě, neboj. A jdeme do kosta, tam třeba nás toho zbaví, tyjo, tady to našeho blkodlačího. A tak ne, dobře. Tyjo, tatínek nás promítlo. Nechni na pokoji. Koloušek, co pak to je za alegorii asi? Jako já se vsadím, že všechno tady v tom má nějaký význam, tyjo, my to jenom nevidíme. Nebo já to nevidím, to vy to možná vidíte, ale já se v tom jako úplně nevyznám. Jesus, this is hopeless. Look, he's at it again. You're embarrassing me. Jsme se jako snažili učit jezdit na kole a nějak nám to nevycházelo, očividně. Look at him. Můžete mě být, já chci za kouškem. Dojdeme? Dojdeme, dobře. Jo, dobře. Dobře, už můžeme. To je ta nejrostomilejší věc. Yes, yes. Once upon a time, there lived in a certain village a little country girl. Congratulations. We're past the first phase of the treatment, and it looks promising. Your body is responding well to the genetic material. Ah, tak jako z těch náznaků. Thank you, doctor. I can't tell you how much I appreciate it. Oh, that's all right. You'll thank me in a couple of weeks when the shift starts to occur. I'm sure you'll be pleased with the results. Z těch náznaků si myslím, že měl něco jako s nohama, ten chlapeček, a začal se ten léčit a nejspíš dostal nějaký umělý protézy. To by jako vysvětlovalo, proč byl tak jako napůl umělej a napůl jako organický. Takže něco na ten způsob. Tady se řítíme nějakou strašivou jeskyní, kterou prodůstají kořeny, to jsme nejspíš zase někde v lese. Se přikrčím, jo, tady to vypadá, že míříme ven do lesa. Jsme tam. Náš kámoš Koloušek. Wow. Oh, teď do něj lísko blesk. Did you hear that, Dan? It should have been you. Okay. Co to bylo? Něco velkého, většího než my. Mě to chlapečka zašláplo. A to skoro vypadalo, jako ten Adam měl takový brejle, jak kdyby to byl syn toho policisty. Tak, dobře, tady nejspíš musíme ven, tady tudy. A tady byla ta věc, co nás mohla zabít, takže teďka musíme být velmi opatrní. A nesmíme se nechat chytit. Tam je nějaký červený světlo vzadu. Je to dobře nebo je to špatně? Jako červená není vždycky úplně dobrá. Tyma, tady byla spousta červených dveří. Kde seš? Já vím, že tady někde seš. Já před tebou musím utéct. Tamhle. To je přesně. Wow, on se teleportuje. To není fér. Tady někde bude nějaká místnost, kam musíme vlézt. Uběhneme, tady to vypadá. Jo, tady jsou nějaký dveře. Ne, to je plot, nemusím ten způsob. Nás to vede tamhle. Utíkej, určitě nás nedostane, to stihneme, tetovací salon. Po milion, to je páté tetovací salon. A my jdeme dovnitř. Jsem tam. Zavřem. Tak, dobrý. Jsme přežili, snad zatím. Co to je? Co díváš na komiksy? Kartoony, ne komiksy. Dobře. Tady jsme se dostali do nějaké místnosti, kde nic není, tak jako mohli bychom teoreticky zkusit vylézt, jestli jako dostaneme někam dál třeba. Tady tudy takhle kolem. Bych mu velmi nerad vlítl do náručí.
Což by se samozřejmě mohlo stát. To je červené světlo, to nás teda asi jako navede někam dál. Následují červené světlo. Bílý kuloušek a červené světlo. Ha, tady jsou nějaký... Fak, já tě vidím a vůbec se mi nelíbíš, čeče. Já nechci umřít, nechci, já to stínu, přece neumřu ve spánku, to. Co ve spánku, v rauši. Jsem pryč. A furt nám pobíhá, ale vypadá to, že na nás nemůže. Přechceli jsme ho. Záchod s televizí. To je ideální věc, ty si myslím. Záchod s lednicí a s televizí. There might be some very nasty people out there. No, tak to rozhodně ty. Nasty people jsou úplně. Hey you. You don't. He finds you. He always gets his prey. Pozor. Tady jsou asi nějaký poškrábaný dveře, tak já. Prasátko. A na prasátku sedí nějaký pán. Nechám prasátko být. To už je minulost, to už jsme si vyřešili posledně. Tady to jsou ty dobrý, jsou ty dveře s tím znakem, s tím s nějaký vymítání, abychom... A to se, že to je kdo? Už jde po mně. Další poškrábaný dveře. Další dveře se znakem našich spárů. Wow, obchodě. Jo, to je ten obchod, víte co? Jasně, to je, my jsme schovaní a to je to místo, tam takhle ten tetovací salon a tam dolů se šlo do té místnosti, kde vlastně jsme se poprvé s tím lokalátkem potkali tak jako nablízko. Jasně, přesně takhle se tam mlátili do těch dveří. Bo ne my, ale viděli jsme to jako v kůži toho policajta, takže... Okej, jaká proběhla za námi? Skrčit, zvednout, jeden nás bafne holub, aspoň tak to bylo... Když jsme tam šli jako policajt. Škrábo. A jo, tak to byl ten koušek. Amir, oběť. Helena, oběť. Tater, oběť. Kolon. Jasně, takže my jsme prostě jako v naší mysli neustále honili oběť. Nebo kořist, ne oběť, kořist. Wow. A není to úplně všechno. Nikdy mě nenajdeš. Musím ještě udělat spoustu věcí, si myslím. No jako tohle to bylo přece... Jo, hotovo. Končíme. Nevím, dozvěděli jsme se něco. Nic o Adamovi. Low synchrozín, takže... Do the needful, uděláme co musíme. To máme kabel rožovaný do ruda. Čup, vytáhni ho. Jasně, ještě jednou a buď můžeme, nebo si na to zvykneme. Tak, odpojíme se. Ok, takže tohle je Viktor, jeho jméno je Viktor a my bychom asi měli najít nějaký jeho doupě teda v tom případě, pokud tomu dobře rozumím, co se tady děje. Tak když najdeme jeho doupě, tak najdeme... Decreased. Fakt, jo, to je creepy tlon, co to. Tak najdeme nějaký odpovědi. Takže co teď? Koukneme se na to, co nám říká počítač. Počítač má vždycky pravdu. A musíme zrestartovat energii do generátoru. Jasně, konečně jsem přišel, se postavil tváří v tvář vrahovi. Téměř jsem nepřežil. Nebo jen tak jsem přežil, on ne. Měl bych ho prostě nějakým způsobem vykoumat. Dobře. Potřebujeme teďka naše malá potička zkratovala generátor. Pokud se odtud chci dostat, musím ho nějakým způsobem zrestartovat. Tak, takhle. Takže musíme najít nějaký způsob, jak zrestartovat generátor. Koukejte na to. Na to jsme se nepodívali, ty. Jak víte, jak má tady ty končetiny. Kybernetická končetina. Wow. Jasně, to je mašina na zabíjení. Tady nějaký kábel.
exposed wiring. The one thing you don't want breaking your fall. Musím teda najít způsob, jak obnovit tu energii. Co kdybych vzal jeho ruku a dotkl se drátu? Ne, to asi nepůjde dobře. Takže řekl bych, že řešení bude někde tady takhle kolem. Tak jak to bývá v téhle hře. Teď v tom zmatku a zmaru. Jsme tady není bordel, tyjo. Spousta kabelů, ale není tady bordel. Támhle. Moment. Tady jsou dveře. Podívejte se na to. A dveře se dají posunout, což je úplně parádní. Žádný vrah už na nás nečeká, takže si můžeme jako v klidu takhle volně pohybovat. Vidíte, že se pohybuju celku bez problému. A bez obav. Aha. Terén nadzorovaný. OK. Zákaz vstupu nebo něco takového. Tam je díra dolů, tam bychom se mohli podívat. A tady. Jasně. To get this door open, I gotta restore power. Rozumím. Takže jako skoro bych se vsadil, že naše další cesta musí vést tady s tou dírou, protože nikudy jinudy to nejde. Budeme sledovat kabely, to nás určitě někam dovede. Kabely vždycky někam vedou. Buď na začátek, nebo na konec. Životní moudro ze mě promluvilo. Krásný stín. Nicméně ten nás asi jako nevytrhne. Wow. Podívejte, tady je něco. Tady něco zajímavého. Tady máme nějaký generátor, nebo co na ten způsob. Tak, nějaký kolektábl tady, nebo nějak tak, ne? Ne, žádný kolektábl, dobře, žádný kolektábl. Tam jsou nějaký kablíky, se kterými můžeme tahat. Tady jsou kuky, tady jsou nějaké vytahané zásuvky, takže... Jedna. Dvě. On tak tref se. No, dobře. Popojit jsme si museli. Šťáva běží, všechno to je jako v pohodě a teďka budeme asi muset něco štolovat těma knoflíkama tady, co? Takže tři knoflíci, kontrolní panel, všechno svítí červeně, power level, offline, tak... Jasně, není tak jednoduché, jak jsme si mysleli. OK. Dobře, takže tady bychom vlastně něco zapnout, ale nefunguje to. Tady jsou nějaký jako konektory, ale taky to nefunguje. Co tady? Můžeme se dostat někam dál, abychom to jako někde jinde zprovoznili. Pojistky. Tady jsou skřínky. Skřínky je dobrý vždycky prošťourat. Kdyby tady bylo něco dobrýho, co to je? Plechovka, kanister, boty, to nic dobrýho není. Kolektábl, jasně, přesně proto se snažíme prozkoumávat všechny skřínky, kolektábl je náš. Tady asi jako další nebude, to by bylo moc okatý, ale člověk nikdy neví, tady to neotevřem. A já si myslím, že tady takhle někde budou nějaký pojistky, které musíme vyměnit, podívejte. Jasně, nahodíme pojistky. Cvak, cvak. A jedna bude špatná. Jasně, fuse is busted. Musíme najít náhradní. Takže víme, kde najdeme pojistky náhradní, protože už jsme je našli. Takže se tady jenom vezmeme. A teď jenom otázka, jakou budeme potřebovat. Já bych vzal takovou tu úplně nejsilnější. Poznáme to někde tady, která z nich je nejsilnější. Kolikátka ty seš pojistka? 10 ampér. 35 ampér. To vypadá jako docela dobře, takže zkusím tam dát tady tu silnější, protože tam myslím byl nějaký problém s tím, že ta pojistka byla slabá a vyhazovala... Tak to nakopnem. Uvidíme, jestli nám to pomohlo, tohle z toto. Yes, please. Jedem. Dvojka. Sakra. Asi musíme teda jako nějak zavčas. Dobře, jsme zvládli. Dobře, to jsme zvládli. Takže ještě jedno začneme. Tady. Začneme. Tady. A začneme. Tady.
Co to dělá? Musím počkat asi do nějaký správný okamžik, takže tady. Tady. A tady. Yes, please. Tak jo, dobře. Museli jsme to nahodit nějak jako postupně. A je na čas, abychom se ti vypadli. Tady. Yes. Jsme pryč, jsme zpátky ve sklepě. Myslím si, že tady odtud pověr nějaká cesta ven. No, není to tvoje chyba, já nic neříkám. Co to je? Wow. Další cesta povede nejspíš na druhou stranu. Ok, ale na to, kam povede další cesta, se podíváme příště. Já vám děkuju moc za pozornost. Jdeme hledat doupě našeho vraha, abychom našli nějaké další informace. Pokud se vám to líbilo, víte, co máte dělat. Každopádně, ať uděláte cokoliv, tak se mějte fajn, hrajte a uvidíme se příště zatím. Čau.